Vstupte! Strážník číslo 141. Pane doktore, přišel jsem ve věci té dopravní nehody, která se odehrála dnes o 6. hodině raní. Ano, už to tady mám. Takže vás minul rychle jedoucí vůz, uslyšel jste náraz a poté jste uviděl na zemi ležet lidské tělo. Ano, pane doktore. No jo. A co jste udělal pak? Pak jsem běžel k tomu mrtvému tělu, abych mu poskytl první pomoc. Teda té paní. Ale napřed jste měl zjistit ten vůz a teprve potom se starat o bábu. I když na vašem místě bych možná jednal stejně. Víte, pane doktore, já jsem s ní ještě krátce před tou nehodou mluvil. Milostivá, tady nesmí jen tak sedět. Jak to, že nesmím jen tak sedět? Já tady jen tak nesedím, já sedím. Kdyby šla aspoň stranou, někam na chodník, co? Na chodník nejdu. Proč? Nejdu, protože se tam nemůžu dívat na hvězdy. Mám jich snad odsud tahat, nebo co? No, teď se starý, mladej. Já mám pořád před očima ten její obličej. Zas takových ještě uvidíte. Kdybyste měl tak před očima číslo toho vozu, to by byla věc. A co se jinak toho vozu týče, jakou měl barvu? Barvu? No barvu jste snad přece zaregistroval, ne? No byla červená nebo modrá, já nevím. Ježiši Kriste, jak mám potom zjistit, co to bylo za vůz? To mám chodit po všech šoférech a ptácích. Prosím pěkně, nepřejeli jste starou bábu? Co mám podle vás dělat? Ale pane doktore, mně se přihlásil svědek. Vaše jméno? Králík Jan, studující strojního inženýrství. Student? Ano. Vy jste, pane králíku, byl při tom? Ano, prosím. A já musím říct, že šofér je vinen. Ulice byla úplně volná. Zatímco jsem čekal na výslech, jsem si dovolil nakreslit několik plánků. Výborně. Vratislavova ulice, ano. Měřítko asi 1:2. Ano. Auto zatím nepřejetá žena. Tedy, pokud dovolíte. No ještě, ještě, no to je nádherná práce. Vzdálenost mezi nimi je 50 kroků. Kdyby to auto nejelo tak rychle, přejetou by určitě nepřejelo. No to by nepřejelo. Nebo by stihlo alespoň zabrzdit. Ale stalo se toto. Nejhorší možné řešení. Auto se pokusilo odbočit doleva. Pro lepší pochopení? Ano. Žena? Ano. Auto? A vzhledem k mlžnému oparu a k kluskému stavu vozovky? Ano. Dostalo smyk. Promiňte. Strážníku. Králíku. Dobrý. A odkud jste celou situaci observoval vy? Já... Dovolíte? No prosím, prosím. No... Já jsem stál tady a proto jsem měl na celý incident výborný pozorovací úhel. Ano, takže mezi vámi a poraženou? 35 kroků. Na to já mám oko. Vážně? Tak mi tedy řekněte podle toho vašeho oka, jak velký je tento psací stůl. 2 metry na 70 centimetrů, prosím. Strážníku.
2 metry na 70 centimetrů. Má to přesně, pane doktore. Obdivuhodné, skutečně obdivuhodné. Děkuji. A co to auto? 4taktní výbušný motor. To já poznám podle sluchu. Hezké, hezké. Ale jakou mělo značku? No, ve značkách auta já se nevyznám. Tak alespoň barvu. Jakou mělo barvu? Tedy barvu mělo to auto černou. Červená, černá, modrá. To se nám to pěkně vybarvuje, pane strážníku, co? Ano. A kdo pak řídil to pestrobarevné auto? No, určitě řidič. Řidič! No, ale v té rychlosti to nešlo poznat. Auto řídil řidič! No to je neuvěřitelný pozorovací talent. Jeden jako druhý. To je neuvěřitelné, jak v dnešní době lidé nedokáží pozorovat. Soudit dokáže každý. Ale pořádně, věcně si všimnout věcí. Víte, já jsem doprovázel svého přítele z jednoho podniku. Jakého přítele? Moment. O příteli tady vůbec nic nemám. Kdo to je? Jaroslav Nerad, básník. Ode vás, přátelé! Zítra vás páni muzikanti, se rozbehni. Jaroušku. Mabé domy, marš! Zahrajte mi. Přesně tak. Dále. Musíme být potichu, nebo dostaneme přelízka. Páni muzikanti. Stoj! Stoj! Ježíš? Zastav! Čtyř to chtěl! Když se stalo to neštěstí, tak se dal do pláče a utíkal domů jako malé děcko. Tedy když se odzadu přihnalo tou šílenou rychlostí to auto... Děkujeme, pane Kozlíku, teda Králíku. Myslím, že nám to stačí. Už vás nebudeme zdržovat. Pane komisaři, pro potřeby policejního archivu bych ten plánek překreslil. Ne, to nebude nutné. Ke dveřím to máte cirka 10 kroků. Ke dveřím je to 7, pane komisaři. Ven! Pardon, promiňte. Nashledanou. Strážníku, předveďte mi toho básníka, toho Nerudu. To je Nerada. Dobrý den, hledám pana Jaroslava Nerada. Ale ten asi bude ještě spát. Vždyť je odpoledne. Pane Nerade, vstávejte! Paní Bitná, to je Hanička. Je tady pán od policie. Dobrý den. No, tak pojďte dál. Ne. Vy půjdete se mnou k výslechu. Já. To bude asi nějaký omyl.
Vždyť já jsem přece nic neprovedl. No, to se teprve ukáže. Tak se oblečte, učešte a půjdete se mnou. Vstupte. Pane doktore, přivedl jsem toho básníka Nerada. Výborně. No tak prosím, ať jde dál. Má ústa. Jaroslav Nerad. Doktor Vejřík, prosím, posaďte se. Mohu? No prosím. Tady už se vyřešilo případu, viďte. Posaďte se, prosím. Ale tam ne. Tady, prosím. Tady. Takže vy jste byl, pane Nerade, při tom, když neznámé auto přejelo Boženu Macháčkovou. Ano. No, byl jste u toho. Ale že je to Božena Macháčková, jsem prosím nevěděl. Budiš. Vzpomínáte si, co to bylo za auto? Jakou mělo značku? Číslo toho vozu? Jakého vozu? No, auta, které přejelo Boženu Macháčkovou. Boženu Macháčkovou. No ano. To nevím. Nepamatujete si na žádnou podrobnost? Ne, já si na podrobnosti nedávám pozor. To už jsem říkal tady panu strážníkovi číslo 141. A na co si dáváte pozor? No. Páni muzikanti, nech se rození. Já jsem se nechal unášet náladou té ulice. Jo, vy jste se nechal unášet. Tmavé domy, mar! Opuštěná ulice. Taková dlouhá. Za Úsvitu. A jak tam ta žena zůstala ležet? A vy jste tam byl také. Počkejte. Já jsem o tom možná něco napsal, když jsem přišel domů. To je ono. Zapisujte. Marš tmavých domů. Raz, dva, zastavit. Pane doktore, nešlo by to bez stroje. Zastavit. Prosím. Marš tmavých domů. Raz, dva, zastavit stát. Úsvit na mandolinu hrá. Proč, dívko? Proč se červenáš? Pojedem vozem 120 HP na konec světa. Nebo do Singapore. Zastavte.
zastavte, vůz letí. Naše veliká láska v prachu leží. Dívka zlomený květ. Labutí šíje, ňadra, buben a činely. Proč tolik pláču? A to je celé. Prosím vás, co to má znamenat? No, to je přece to neštěstí s tím autem. Co pak tomu není rozumět? Myslím, že ne. Já v tom jaksi nejsem schopen rozeznat, že dne 15. listopadu v 6 hodin ráno přejelo auto číslo to a to 60-letou opilou žebračkou Boženu Macháčkovou. O tom se jaksi vaše báseň nezmiňuje. Bohužel. To, co říkáte, je jen syrová skutečnost. Pouhá fakta bez fantazie. Báseň. To jsou volné, syreálné představy, které skutečnost vzbuzuje v podvědomí básníka. Takové ty zrakové a sluchové asociace. No, a těm se musíte vy jako recipient poddat. No, až pak tomu porozumíte. Ale prosím vás, počkejte. Půjčte mi ten váš opus. Ale opatrně. Je to originál. Děkuji. Marš tmavých domů, raz, dva, zastavit stát. To je jako co? To je Vratislavova ulice. Jo, takhle. Takové dvě řady domů. A proč to není třeba Národní třída? Protože ta není tak rovná. Úsvit na mandolínu hrá. No, to je rušení nočního klidu, ale nebyla to mandolína, nýbrž harmonika, tak dál. Proč, dívko, proč se červenáš? No, ta červená dívka, to je ta žebračka, že? Červánky. Jo, to jsou červánky. Pojedeme vozem 120 HP na konec světa. No, to asi přijel ten vůz. A to měl 120 koňských sil? To znamená, že jel rychle, jako by chtěl letět až na konec světa. Nebo do Singapuru. Nebo do Singapuru. A proč zrovna do Singapuru? Možná proto, že tam jsou Malajci. Malajci. Dnes ráno v 6 hodin ve Vratislavově ulici byli Malajci. Možná, že ten vůz byl hnědý. Nemyslíte? No, proč jinak by tam byl ten Singapur? Tak vidíte. Už jsem slyšel, že ten vůz byl modrý, červený, černý a teď ještě hnědý jako Malajci. Vyberte si hnědý. To je příjemná barva. Ano, ano, ano. A co pak je tohle hlabutí šíje, ňadra, buben a činely? To jste tam taky viděl? Ukažte. No tady. Proč tolik pláču? Labutí šíje, ňadra, buben. Co to má být? No na to se ptám já vás. No, moment. No něco takového tam muselo být, co mi připomnělo. No, no jistě. Nepřipomíná vám někdy dvojka labutí šíje? Dobře, dobře, ale co tahleta, ta... Ňadra? No. No to jsou přeci dva obloučky. No tak přece si ještě pamatuju, jak vypadají ňadra, ne? Ale, pane doktore, to je přece trojka, takhle. A jo, ale ještě tam máte buben a činely. Buben a činely? Benečine. 1, 2, 3, 4, 5.
pětka. To by přece mohla být pětka. No, vždyť... To bříško je jako buben. Ano. A nahoře? Čineli. Jasná pětka. Chcete říct, že ten vůz měl opravdu číslo 235? Já už jsem říkal, že jsem si žádné značky nevšiml. No ale něco takového tam být muselo. Ale stejně, to místo je to nejlepší z celé básně. Dobrý den, jsem doktor Vejřík. Rád bych sdělil pár slov panu Neradovi. Mistr má návštěvu. Rád bych mu jenom něco řekl. Hned vám otevřu. Pane Nerade! Ano, paní Morávková. Pane Nerade, tady doktor Vejřík. Přišel jsem vám říct, jak to dopadlo s tím naším případem. S případem? A ano, chviličku, prosím. Botu! To jsem rád, že jste přišel. Právě včas. Ano, už. Má úcta, pane doktore. Chtěl jsem vám jenom něco oznámit, ale... Ale nerad bych rušil. Ne, jen pojďte dál. Haničce určitě taková vzácná návštěva vadit nebude. Posaďte se. Ne, děkuji, já už zase poběžím. Jenom jsem vám chtěl říct, že to bylo skutečně auto číslo 235. Jaké auto? No. Dobrý den. Dobrý den. Hanička, pan doktor Vejřík. Velice mě těší. Nedáte si čaj? Ne, děkuji. No, to auto. Pardon. Labutiši je ňadra, buben a čineli. A ten Singapur také. No to hnědé auto. Aha, už vím. No, tak vidíte. To je ta vnitřní skutečnost. Ne, tak. Pane doktore, nechcete sbírku mých básní na památku? Ne, děkuji, až jindy. Až budu mít zase nějaký ten případ. Teď už byste jim rozuměl.